Točí na ten čas Mikaely Šifrinové, Sven Larssonová je třetí. Mikaela Šifrinová vítězí v závěrečném slalomu letošní sezony světového poháru. Mina Firsholtmanová druhá a Anna Sven Larssonová třetí a Dvorníkové to nakonec nevyšlo o 0,4 sekundy. Anna Sven Larssonová ztratila na Šifrinovou součtu obou kol 0,63 setin, Dvorníková 0,67. Úžasný výkon Slovinky. Z 21. místa po prvním kole na 4. celkově, ale nakonec bez medailového umístění. No a Mikaela Šifrinová po zranění, 2 závody, 2 vítězství a loučí se na téhle vlně s letošní sezónou. Je to pro ní slalomové vítězství číslo 60 a ve všech disciplínách vítězství číslo 97 ve světovém poháru. Tohle byla jedna z těch největších chyb, které na trati udělala Anna Sven Larssonová a proto se propadla z toho prvního místa na 3. pozici. Ale myslím, že ve světle vývoje toho závodu s tím nakonec nebude zase až tak nespokojená. Ta chyba to byla opravdu velká. Určitě jí to stálo to 2. místo, ale dokázala se z toho výborně ještě zvednout. No a Martina Dubovská nakonec 11. Takže ten cíl z mého pohledu možná na první pohled smělý, ale správně odvážný, je naplněn. Je to nejlepší výsledek sezóny, 11. místo, ve 2. kole 2. nejrychlejší čas a posun o 9 příček vzhůru. Myslím si, že to je moc hezké loučení, že bude končit s dobrým pocitem. I ten posun těch 9 příček samozřejmě nahrály tomu i ty výpadky závodnic ve 2. kole. Tak jak v 1. kole nevypadla ani jedna, tak ve 2. kole na můj vkus těch závodnic vypadlo poměrně dost. Doufám, že Leona Popovičová se obejde bez zranění. Viděli jsme nakonec 6 výpadků ve 2. kole, to znamená, že nebodují jenom Lara Kulturyová a Kiera Poňová na 16. a 17. místě. Trojlístek nejlepších Anna Sven Larssonová, Mina Firsholtmanová po více než 2 letech ve slalomu světového poháru nástupních vítězek. No a co se týče toho prvního jména, to je úplně jiná písnička. Nikdo není zvyklejší na stupně vítězů než Mikaela Šifrinová. Znovu natahuje ty své rekordy. 60. vítězství v jediné disciplíně, pochopitelně ve slalomu. Rekord napříč světovým pohárem, 97 vítězství. Další rekord světového poháru, i když víme, že velký křišťálový globus z toho letos nebude, protože žádný další start už Američanka neplánuje. Ve slalomu navzdory tomu zranění z Cortiny ze 26. ledna byla Šifrinová v letošní sezóně znovu suverénní. Myslím, že krásně zakončila sezónu, krásný návrat po zranění. No a její 8. malý a celkově 16. křišťálový globus, když sečteme velké i ty malé zahodnocení jednotlivých disciplín. Mikaela Šifrinová se tedy se sezónou loučí, ale ten finálový podnik světového poháru pochopitelně v Saalbachu bude pokračovat dál, protože máme za sebou teprve 1. den a na ČT Sport nabídneme ještě další závody s českou účastí. Bude to Super G a sjezd žen. Doufejme, že podmínky umožní konání těchto závodů, protože ty jsou naplánovány až na příští pátek a také sobotu. A upřímně v těch aktuálních podmínkách, které panují nejen v Rakousku, se bohužel počítá každý den, tak aby ty závody bylo možné odjet.